Čau, vítám vás u prvního dílu na Minecraft. Doufejme, že mě uslyšíte, že se to ve pohodě. Si založíme nový svět a bude se jmenovat, jak se má jmenovat, počkejte, se jmenovat, počkejte, jo, už to mám, jmenuje Vašek, Ichtil, jo, Vašek, Ichtil, ale není moc ohraní přežití, no, a více mocností, a napíšeme z toho světa, pískovec, Egypt. OK, a vytvořit nový svět. No. Počkejte na čtár, jak lidi. A se to načítá, dáme. No, OK. To je ostrov z mapu. Aha, už to nevychytám. Ale nevadí to. Zapneme game mod. Zapneme si game mod, říkám, a letíme. Na bod budeme vidět dvě skyny. Hod. Tak budeme vidět dvě skyny. Nevadí vám to? Tomu říkám, bohatá jeskyně. A jenom se vezmeme z game mod. Tak, vezmeme si mody, na 30. Já mám ty sekery. Tak to si beru, aspoň 2. Nemůžeš, jo. Beru 3. To 2. A to je všechno, a jdeme těžit lidi. Louče. Dáme to uhlí a jsou to ty louče. Já mám uhlí, vidíte? To se dá natěžit. A než dám rejdo, pak půjdu dolů těžit. Tam jako pelicová. Omlouvám se tam si jaký svůj to byl můj brácha, to se vám moc omlouvám. Víte? No teď jsem uhlí. OK. Teď jsem to uhlí taky. Musím čopnout, tak. Teď to uhlí natěžíme, dáme pár větříček, vezmeme si dřevo. No a pak se budu končit za chvíli možná. Protože to možná chvíli se nebude telefonu kamera. Tak nám se končí budu. Dívejš. OK, máme uhlíčko. Potom mi napište na EMI, to je EMI. Nebo do komentáře. Buď ticho. Napište na EMI, nebo do komentářů, když si uvidíte. Jaký máš tam e-mail? A potom teda odebírá, se to líbí, pak mu natáčet další Minecraft. Potom budu natáčet ty aerotraky, až mi počí kámoš. A taky ty většičky růzky. OK, mám tak a 13. A z 3 si sepneme zombíky, až budu chytat natáčet. Jo? Takže musím dostat nějak ven. No, dáme si nějaký to dříví. Takový, OK.
To jsme si čili budeme končit, jo? Se kterou? No, tak ještě jsem pár dříví, jsem možná moc takto dřeva. Nejmí. No, a jsme se mohli dát truhly a ty dřevo a tu truhlu a ty co na louce. Víte? Mám 10, ještě chybí. Takže chybí 54. Ale to byl už tak. Víte? Dej pauzu.